Máte někdo? Skočte někdo dovnitř, jestli můžete, co tam je. Vás držím. Někdo na ledoru, Marky. Nemůžem skočit. Vy zatím na malce střílejte, ať vám tam toho zůstane co nejvíc. Jseš na díře přímo? Schovaný. No, ne, taky. U vás na těba, Marky na těba. Až budeš přímo na díře, kdy vědě. No, zase hubil nové ratra. Jo, jo, já potřebuji skočit k ním, že jo. Hodím Google vnitř, no. Zajdra. Tak, už neletím jim. Zajdra. Zajdra. Jo, jo. Čekám. Jsme na tom, kolik tam toho zůstalo. Jedna si brava pila. Na druhé straně Vela. Nidhogur, Nagelfar, Moros, Arkir, Legion Orca. Trhejte tak to, vy tu pojďte v hlavě. Tak vytrhajte jim pošli do musí. No, to oni už jsou tady. My nemáme lidi. Mike, kolik tam mají subkapitálek? Nie, veda, dva Proteusy, tři Proteusy, Legion, Loki, Legion, Legion, Tengu. Já bych to zkusil. Máme tři budaj. Dobre, takže vyskakujeme z lodi a utekáme? Ne, zůstaňte tam, Bogus, fitni si tam. Zdrajte tu Tengu. Fitni si tam, Bogusy. Zkusíme to prostě na tvrdo. Budvarek, přefitni si na tank toho Mvasa. Já z anomálky neodletím. A aerodromem bála. Ne, ty přijeli s vozejkem, ty vole, to je neuvěřitelný. Vládneš to odpoje, to tam jenom odpoje venku. Co? Pohodě. Vyhlásit poplach na Hangout svoj, já vyhlásím poplach na Facebooku. Musím si nahát lidi, na Hendriky. Gamony, dole. Není jich veľa. Toto, nechte to být zatím tak, jak to je. Zhoďte Gamona, jsou free tea. Legion je u nás. Zhoďte Gamona, nemáme tak bonusy, je dole. Budvare zatím jenom alojnuj. A nabíj si, vlastně ty si nabíješ noc. Máme to bublinu, nebo nemáme? Gamon. My jsme zabublení. Ale... Nechte tam tak... Nechte tam BSK nějaký, nechte si tam tak dvě kapitální spavny, to by mě Lugus udržet. Nechte tam tak mám se obětovat Stengu a zdržet toho Legiona? Jak zdržet? No, že ho chytím, prostě naděje. A čemu si jedním pomůžeš? Mě pohodí na vás. Ne, neřeš to. Normálně. Posedej smíte nějakého zavírat. Čekám, neskáču. Neskáču, neskáču, ne? Trikrát Baldur, trikrát Illusion, raz, dva, tři, čtyři, pětkrát Loki. Moroz, Nagelfar, trikrát Proteus. Ruch a Tengu. Zkuste poplach vyhlásit. Buje Morosa. Tak je volný. Ale můžem to udělat kapitální spawn stejně vyjebat si stejně jako... Nemůžem, oni udělají kapitální spawn do druhou karou, když tam doletí. Jo. My tam hodíme dva Morosy na ně, my tam na ně hodíme další dready a prostě jim zkusíme rozbít jejich. Na tvrdo. No hlavně zkuste střelit nějaký ty BSK ještě. Ale ne, zase tam nějaký nechte. Můžou nám zhrát v prospěch. No já nevím, já mám 27 kapů. Aha, dobře, tak střel BSK. Hoď si dvou. Takže odpůli. Nebo takhle, refitni si ještě na toto, na Cabregan a až začnou poskakovat, tak si refitni tam. Ale já mám za ten samej. To už je tady Sembra znovu. No však ona musí to bude. On bude furt hitat, to vůbec nikdo. Ne, dobré, dobré. Počkej, možná by to išlo? Máš agro? Tím se do toho raz nechce. Já mám agro teďko, on damage. Zdarek. Pepiku, toho chytli nás na malce, hele, pojď, prosím. Ano, chytli nás na malka, čeho, Balgorna. Ale Sora, do čeho střílíš? Ale zdrhl jsem s vejcem, mám něco vzít? Osmička. Bála, sedejte, jděte na checkpoint, ale nesedejte do těch bálů. Já vezmu svý Honida a Ratro, ty vezmeš na toho Nestora. Kdo nás chytil? Kvex. Ugu, si dokážeš stáhnout toho, tu armu? Zebra je tu. Teď je. Co si pomůžu? Já ji obepněm. Budvar, pohni se, takhle se pampuješ o hangar. Líbí se dobře. A já jsem vycucený, je to. Já, no ta arma je 3000 metrů ode mě, já ji nestáhnu. Byste ji museli přiťuknout ke mně trošku. Tak ho nechaj puknout, no, já nevím, kdo tam nechal. Tengu. Skáče naspäť, Tengu skáče naspäť. Co to to nedajú? Protože mají málo lidí, oni bubnujú, stejně jako my teď. Tak my musím bubnovať skôr ako oni. Ale my to nemůžeme zavřít, oni tam mají flítu právě. Já by som... Ale můžeme dostřelit tu málku. Chce nedostaní zpátky. Čo, ale to nedostane se. To zase dostanu?
Dostanou. Mohli taky dostávat. No, mohli by, jeden macek a nic nezmění. Jeden drat. Teda jeden tento. Koho suslej, prosím vás, teďka? Najmňa. Voflitě. Teda... Ratro s Nestorem doleť na Little Capri, spoletíme zbou. Okay. Nebo ne, poletíme všetci ze stejného směru, to bylo lepší. Netorka. Takže kam, mám letět za tebou? Já poletím na Čokonu. Ty máš vypnutý zíč? Za co? Ne. Mám zíč do pálí. Ale za chvíli až, zatím nepřesedej, Gamina. Až po toho. Zdravím, takto. Dredy, které jsou na normálky, fitujte full tank, full cap, nakapujte se na full. My tam dotiahneme další dredy, které máme k dispozici, predredujeme jich jednoducho na klasiku. Budou poletět tam balgorny, balgorny pojdu po ich balgornovi primárně a potom po ich dredoch. Ale Jonas, děláme to, kusíme ty to. Chceš tahat toto dalšího Morose? Oh, jasno. Dobře, v tom případě nic. Kamone, beru čidlo, jo? Pracovka, tolko máš ještě, cítě. Jo, Pepiku. No, já mám tak něco přes čtvrtku. Zvládl bys dualboxovat Dreda a BSK? No hele, Dreda mám na jedničce. Dreda, já ti dám hlubinu. Dole. No. Zvládneš dualboxovat na Glfar a BSK? Ještě jsem to nikdy nedělal. No, a já právě bych to dualboxoval zase s Kávou, to taky není nejlepší. Ty vole, tu Sabru musíme dát, ty kokos, mi nehovorte, že ho nesestřelíme. Nesestřelí to. Píči. Ale zkuste prosím vás, mám agro od všeho teďka. Tu armu ke mně bumpnout z pár metrů. Sejbra na děre. Jinak mi teď končí triáž, můžu vypnout. Záleží na tom, kolik tam počkej, dobré, nechaj vypnout. Ale počkej, ne, musím dostat. Ondra je mimo, tak půl hodiny přijde. Skočili. Tak, co tu? Skočili, jdou. No, tak já už mám dost. Mám Zina Stora teda. Jo. Gamo, nemáš to Richardy? Jo. Nestor ready. Dávat jenom shield boost trochu? Potom. Jo. Cacorka, defitní na full tank. Jo, jsou tu, ty jej. Dost jich je. Kolik jich je? Ale jdu len za subkapom zatím. Tak čekáme. Co mají za subkapom? Co táhli za subkapom? Legiony, Lokiny a Proteusy. Ubusy, tak to si fitní cap. Fitní cap spíš zatím. Píšou na lokální. Já bych možná mohl vyletět z té bubliny, no, kdybych měl si čtečka. Lokál. Padla, vole, tak tady mají všechno. Mají tady všechno. Mají to všechno. Aspoň víme. Odlogu vám Johna a logujem Morosa. Můžeme nějak pochá roky, od nás. Všetci? Všichni jsou na 204. Oni si převarnuje. Chceš do toho jít cigy, ne? To jim rozbijem, ty kapitály. Tak rychlo, tím se ještě držíme. Mají vlastního Nida. Jo. Dredi, ale já sežeru asi ty drogy, co tady jsou, ne? Jo. Blue pill budeš potřebovat. Mám se dát teda do toho bala? Já si taky ano. Cigy, ne? Jo, kusí ty taky. Jej, viacej, no čo? Kde je Moros do frasa? Na Gamonově postě, tam je ten útuf. Já nemůžu to úplně, já vlastně můžu mít jenom jednu drogu. Já jsem dal předtím makat, no jak mi to padalo. A kde mám alignovat? Bastion 1. Malky. Mám to full pila rovnou sežrat? Čekej. Ale hlavně nafitujte full tank, neukazujte, že máte hardenery, až keď budete loknutí, zapnite hardenery. Nech si myslím, že jste armorový, bude to rychle, bude to lepšené. Kam odtávaj třeba to hlavně. Já vidím asi preč, ty kokos, já nemám nič. A já mám tady food agro. Ne, ale jsem vycucanej docela. Kolko mám kapitál? Maj Morose, na Glufara. A na Anida my víme. Lol, tak to jsou prděli, to jich rozbíjeme. Klid. Jsou na Malce nebo kde jsou? Na Malce zůstal. Dopadli, dejte to co? Ne, mizej z Malky pryč. Na Glufara Moros na Malce, OK, letíme. Ale 200 km. Aha, tak čekej. Jdu preč. Hlavně preč. Co dělá? Jdu na planetu 3. Spavli další. Oni premarkia. Oni spavli další BSK tím lidem. Nevadí, vy spolkoj tam máte. Normálně cacera ve všichni a zase to zapni. Střelte si ty BSK zase. Všechny lodi, co jste na checkpointu. Takže nulu. Podleďte si hangár, ta Malka je nad náma. Přesně tak. Moros je budvar je Morose, dobré, berem druhého Morose. Pojď tím Nestorem ke mně, doleď. Letím za tebou. Bubla dole. Jsi v triaži? Či CG? Na co rád?
A já jsem. Tak střílej, má, střílej dneska. Akorát, já jsem musel přefitovat na to, na tam, že po mě to celý šlo. Tak si tam místo boostu si tam teď dva tracking enhancky, seš tam sám, takže lokovat můžeš chvíli. Buď si tam jenom dva tracking enhancky, místo šalbu sám těch. Kam máme všichni alignovat? Na Bastion 1. Obleď si to, máš tam ten... Střílejte po té si dnes, střílejte. Už to střílám po něj. Co vycucený, potřebujem kap trochu, aby se mu chytil. Já ho držím. Nejhorší je, že oni se tady teď můžou odlogovat a dropnout nás, kdykoliv se jim chtít. Pojď si, prepalíte, prepalíte. Prepalte to. To málo siky, to zmačkne. Dobře, mrtvej. Je dole. Oni mají v Nidovi další safety. No, pohodu. Sedím Morosovi, další Moros je ready a připravený, je po full bojovom fitě. Nafitovaný je správně, kontrola predletová ukončená, zahájená. Jo, je toto bez sranda. Zkusíme normálně, pokud se vám podaří s tama vyváznout, tak je zkusíme toto. Normálně to zkuste tu malku dodělat a pokud se vám to podaří, tak je normálně napadneme. Jdeme podat takovou. Pokračujte, to máme malce. Máme boosty? Jenom, jak, jo, všechny jenom. Jenom. Jaký to, na jaký jsou malce? Citadel 1? Bastion 1. Bastion 1. Bastion 1. Sorry. Je to ve flítě psaný. Aha, já to zase jde. Promiň. Siky, potřebujeme nějak, budeme potřebovat nějaký vhodný warp. To, já jsem se tam pohodl, ale tím sport shieldu za chvilku. Já jsem si už taky s gradem vracím. Zidra, ale vy jste tam pochodili. Dobře, to je největší ztráta. To dělejte tu malku a pokud to stíhneme, tak je normálně přepadneme, normálně dáme klasický fight. Tak se dá, tak... Siky, neletíš s tím naglem dolů, jo? Já vím, já jsem ho vbíhl. Na kterou poletíme teda? Bastion 1. Víte, že jedním, počkej. Potřebujeme refitovat, když mám full tank fit, dobré. Pětku mě zavebujte teďka. A už jsou tu. Jsou tu. Jsou tam na blízko? Jo. Na blízko. Tak, na 30. Bubla dole. Na koho letíš? Na koho letíš? Bastion 1 na 10. Z checkpointu na 10, všetci. Jsem ale na jednom pose, nevadí, letíme. Tak ty leď na nulu, ty tam budeš mít kávu. Jo, a pálí nějakou vzdálenost? Pálí, to je pálí na 10, když tak. Odstavte na to 30 km. Začni po Morosovi, Tazora. Moroz je primary a letíme všetci. A poďte rýchlo, bo ak tam doletíme posuniť, tak nás rozbijú, musíme doletieť naraz. To je jasné. Víme, Karo už tam letí druhá. Počko, než môžem sežrať blue pill? Áno. Žerte drogy a ideme na to. Na Balgurnej dám ten boost, jo. Ktorý ti mne zobralo všetko penalty, mňa skúčili kúrník. To sa dá väčšie teraz vymerzi. Už. Primárka. Moros je primary. To dáme toto, podľa mňa. Signe, dej mi vidieť, ať to letí. Sú tady. Wow! Kaká rady pohľa? Prostě nakládá jako svině. Nemám kap. Overheat na hrany. Tak, odtavky si. Mám kap, budeme vás overheat, ten tak ani odpadne. Kejte v piči. Nevadí. Ale ukazuje mi to, že jich mal je vytucanej, jo? Dobrý. Overheat na hrany a mohlo se. Jdou do mě, jo? Stáhněte drony, odpálím. Potřebuji si generepovat. Stahuje. Máš repy. Stáhněte drony. Roztáčím to. To náš umřel další, nevím, co to bylo, něco velké. Kam on umřel? To bylo. Nic v pohodě. Ty sám, kdo to bude. Nemáme loginu. Drony mám preč. Máme. Moros nám umřel. Co je primary kluc, nějakej tak? Moros, bol si jedný to Moros. Moros, Overheat Morose. Môžem drony? Pak na to pár. Si, ten padá. Potřebujem bublu, bot na ně. Ale hovno. Pali dolů. Come on, padá.
Gamone dole. Broadcasty sakra Gamone. Jsem bez kapu, Sikine, jsem bez kapu, nemám resty. Maraz, maraz. Epic mi kapu. Nemám resisty, nemám kapu. Jo, běží, zdravám se. No rozdrží na tom tatej štítku, je dobré. Na hudy. To to čo? Cácora taky bez kapu. Cácora. Jsou sad legiony. Tepiku na Gutara. 30% má ten moro z jejich kapu. Jde dole, Horo, jde dole. Struktura. Co sám legáče? Sám to naše dready. Budu v pohodě. Já jsem v pohodě taky. Teď mě cucaj. Ještě ani ještě. A to tam je, ale to už tam není. Pojď. Ten drží. No, mohlo se jim sejmě. A dole dolů. Nejde. Vypínej si, nejde. To jsme ani to vypínej. Mohlo se to už připadnout. Moral, moral. Můžu ani se. Vážně toto. Pověří tu ti dělám tě hendredy. I love it. Je. Oh, skáp, yes, na gofar. Na gofar, na gofar, všetko na gofar. Su, na gofarovi su. Mrtky, mrtkavé. Tam doletím z mrtky. A Baldor, na prvnitnej kvala. Bála, doražte Bála, to bude vnitř. Roky. Chce by to na gofar, nějak nám to rozstřílal všetko. Siki, rozstřílal nám to všetko. Na gofar, na gofar. Takže na gofar. Áno, na gofar je primary, na gofar je primary, na gofarovi bude primary, nikto búra, oni to budú bal. Posíľa nám Gator. Máš ešte to? Na gofar musí umrieť. Gofar musí umrieť. Ideme v hajzbo. Bude tešný. 70% kapu. Potrebujem ešte jednoho bala. Gamone je bala. Gamone, vem si toho mýho. Na checkpointu. Jo, jo. Tam môžu taky do niečoho sednúť. 60% jdu. Dunke, nevíš, kde hlavní. Dunke. Ledě mu, jo, já ti. 42%. Cikinka. A bylo jí propal z kapek, kucí. 38. Vypínej to, když tak to vypínej, já ti dám kap. Nebo kapeme, nežo? Jak chceš, můžeš letět, když už sedíš. Já vezmu. 32%. Vypínej to, když tak oba mohlo si to vypněte. Pokud máte v magro. Furt dolítá v nějaký lodě, budíkaj, 28%. Jsem suchej. Jak si na tom zesíčí? Defuj to, když tak. 70 vteřin. Dobře, to bys mohl vydržet bulkety, když tak. Dáme toho na gofara, nedáme se. Tak zkusíme to... No, to... hele, je suchej v podstatě. To není možné, vidět, potom hore, potom hore vtěm. Ale toto, on se... No, ono drží tady? On se přefitoval, má malo teď kapacitu. Tady je ruk. Je v CG, nemůže ho držet. A koho má být? Na skin. Je suchej, je suchej. Tak, kuda. Není suchý, veď, drží. A potřebuju kapu. Není suchý, si repuje se. Ještě tam budvarem, máš pokedy napitovaný. Mám suchý. Já tu mám... Mě to nepomůže, to nestihnu. Okay. Tu je jedna kapitálka, to stihneš, kůl. Mám vzít Archona? Pokud mi to. Jo, ber Archona. Na Gotfar jde dolů, pokračujeme. Pokračujeme, ale bulvár, nějaký to je bulvár. Výbuch. Ne, neskoro, nedobu dole. Varpuj pryč, varpuj pryč, varpuj pryč. Vole. Dvare, pryč a to máš dalšího. Ztratím toto. Klut. Co jsi řekal? Dobré, to je úplně nízký, že Moroza a Zabre. Jejich mid je suchej, ale. Mid je suchej? Mid na gofar, ne? Jdeme na gofar, ale. Tak, na gola ide dole, štíty jsou dole. Jo, nagla, nagla. Moje na gofar, aj čet. A vy ho tím chytnou? Ne. Začali to bývat, začali to bývat. Už budou chyt prejdiť. To nám opět nemají. Chytne, máme ho tím chytnou? Jdeme na chytnou. Já děříme pointy, skill main, čo se dá. No to je právě ono, my toho moc nechytnou. Koho, Morose? Na gofar je primary, je chytěný do kuda. Letím tam ze Sigrou. Já mám jenom jedničku, jsem hodná lady. To je jedno, jedno, cokoliv, padá, nagl padá, nagl padá. Já jsem bude, já jsem sníký. Kuste ho bumpovat, kdo můžete. Vyjamovaný je Duncan.
Jako jsem to až navíc zosudil, já jsem mě vylezl, já jsem retard. Dobrý, tak to znova zapni. Dělej, bro. Zkus to bumpnout. Jsem na cestě. Letím pro bublu. Já letím s bublou. Velkou. Ale opatrně, jo. S velkou bublou, ale bumpuju se tady. Na Lady Ayla, pojď. Jo. Padá. Zkuste do něj ťuknout, kluci. Stačí do něj bumpnout. Bubla letí. Má vyplay damage control aj. Need ho bubla. Výborně, bubla už tady jede jedna. Oh, super. Boom, Nidhoggur dole. Nidhoggur dole. Dál. Nidhoggur teda, Nidhoggur. Nidhoggur je primary. Pome. Targetí mě toho Lokiho. Máš ještě nějaké kapitálky? Loadcasty. Mají ještě nějaké kapitálky? Mám si kapitálku nebo něco menšího? Menšího už. Menší. Nidhoggur další. Balgor mu letěl, že? Asi jo. A můžete, někdo vyklidujte tam tu kapsulu, zbytočně, nech mě přitáhne něco. Střídej. Dobré to robí, jamuju ma. Kdo tě jamuje? Koho tě jamujou? To je jedno. Koho jamujou? Balgor je sekundary. Balgor ani Rin je sekundary. Lutujte, snažte se vylutovat. Lutujte to a Balgor je sekundary. No. Bum, jde dole. Lokneš si mě na toho bubliňáka? Jo. Vypínám, kdo za chvilku končí. Balgorna. Stáhněte drony, pustím ty, jo? Balgorna chytě, a tu máme, ty trojky jsem dal ti. Řekni, až ti to řek, padne. Jo, už. Balgorna stáhněte Dvartu. Drony, pouštím smartky. Super. Balgorna chytě, nebo odvartný. Bublinu nahoďte někdo. Balgorna. Já už nemám. A sosli mě? Lokněte toho, zavebujte toho bála, ať ho můžem trefit. Já ho netrefuju. Sosli mi bublu. Balgor se hýbej moc rychle. Nesosli. Jo, sosli. Utíkaj. Nahodí, posuň se nahoru, veš. Zapni to, zapínej gusy. Vyhodí. Balgorna ještě spál, stěšíte toho Balgorna. Nejde to, jsem suchej. Dajte mu. Já jsem vyjamovaný. Dávám webby. Balgorn jde dole. Webby mu nedávaj, webby na webby mám uletí. Balgorn jde dole. Uletěl. Jasně, do boha, teda jsem není bubla. Kdo tady je? Kdo je chycený? Shiggy Cup. Chytej něco se dá. Tengu jde dole. Gusy, když tak to vypínej. Jo, vypínám, ale nestíhám tam o půlku ještě a tři čtvrtě. Tengu je v armore. Jo, ale je daleko hrozně. Ale já ho webujem. Chytejte proteus. Má web taky ode mě. Shiggy, to možná stihneš. Utek. Možná to stihneš. Ne. Co je nejblíž? To zumrlo. Phobos. To. Legion Freeman. Jsem vydělmovaný. Já jsem buble. Držíte někoho? Jo. Já držím Tengu a potřebuji armor. Pikachu, Tengu má jamuje. Pikachu, můžeš chvilku to pustit bublu? Jo, spadne za teď. Řekni, až budeš pryč. Vytaju. Akorát toho Balgora obletěl na konci. Bublinu, jestli můžeš nahodit znova. Dobře. Za toho bála. Dobře. Dobře, teraz potřebujeme stabilizovat situaci, dostřelat ty domény a dokončit to. No Tengu je tam ještě chytěné. Jo. Můžete napsat Jofu do lokalu, ať si to povolujem. To teraz neriešíme. Sigi, armor, please. Jo, sorry. Pekně, Tengu je dole. Super. Prechádzame na BSK, podle tagov. Budvare, jsi daleko, pojď blíž, 52, jsi moc ode mě daleko, tě nerepnu. Ugu si máš. Chci tam hodit z PV po loďku? No teď budeme muset nějak dostřílet tu málku. No dostřílet málku musíme. Webujem podle tagov dvoj na... Sorry, Budvare. Treba vybrat asi ten traktor, tam bude strašně věna. Venezí. Bude, no. Tam bude, no. Rychlo dostřílet málku, aby jsme to porěšili. Traktor nevybereš. Traktor vybereš. Oni utekli už, nebo jsou někde? Jo, utekli. Lokál, good fight. Jo.
Ty vole, já mám gany spálený na tom dreadovi na nějakých 60%. To mě byl blbec a zapol bych to, co ho mal zapnout, tak to dáme. Skôr moja... Johnny, tak nevíte, co jsi mě ptal? Musíme vytočit, my se za nima nedostaneme, co? Ne, najprv má... Musí dole s tím Archonem, ať můžeš loginovat, já prostě. Nebo si vem toho druhýho nida. Já letím pro druhýho nida, jo? Dobře, já jsem tady v tom svým, ale nechce se mě tady uloboxovat. Sigi, já poletím taky a vemu nějaké best.